Číselný obor 0 až 100, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání příklady. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 80 a zároveň menší než 100, vybarvěte žlutě. Nejdřív budu počítat. 60 minus 3. Aha. Poč pomohu si 10 minus 3, to se rovná 7, takže jsem rozbořil desítku, takže to bude 57. Tady je minus 3 a tady také, takže pozor, kterou desítku rozbořím, 70 minus 3, 67, 80 minus 3, 77. Ukazujeme si většinou jenom jeden sloupeček ale řekneme si, jak to bude s tím žlutým. Větší než 80 a zároveň menší než 100 je v prvním sloupečku něco, co by splňovalo na žluté vybarvení. Mm -mm, tady nic není. Tady by mohlo být něco menší než 100, protože. Odčítám od 100. I výsledek, tenhle by se tam mohl hodit, ale tohle bude menší než 80, tak to ne. Tady si myslím, že by to tam patřilo, tohle by tam patřilo, a tyhle výsledky budou daleko nižší. Tak zkusíme. Rychle, jenom to žluté kontroluji. Výborně. Výborně, žluté jsem odhadnul. To je pro ty, kdo si víc matematicky věří, no a jdeme procvičovat. Tak, 62, ale ne, já začnu od příkladu. 90 minus 1, 89, ještě jeden příklad, 90 minus 7, 83. Tak a teď to vememe od výsledku, čili od rozdílu. Tak, to by mělo být něco od 70, že jo? Ale je to minus 8 nebo minus 4? Minus 8. Výborně. 91, čili to je od celé desítky, to by mělo být od stovky, to je tady a tady, a bude to tady to, ano. Aby tam byl výsledek 91. 96, tak tohle, ano, 10 bez 4 rovná se 6, takže 100 minus 4. Rovná se 96, 75, něco od 80. Tady. A tohle bude tady. Tak, 48, čili od 70, 50 nebo 60. Od 50 to uberu. 66. A tohle patří také k sobě bezvadný. Takže se vrátíme do příkladu. Počítejte, nezapomeňte na žluté vybarvení. Nemusíte to vůbec napřed odhadovat. Můžete to nejdřív všechno vypočítat a potom teprve žlutě vybarvit. Tam to byl jenom takový nápad.